Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u série, kterou jsem původně neměl v plánu natáčet. Chtěl jsem natáčet trošku jinou hru, ale v té aktuálně v nějakým uzavřeným testováním je velký patch. Takže jsem potřeboval něco, abych trošku vyplnil čas mezi tím, než vyjde patch právě na tu jinou hru, a tím, kdy skončí vydávání Valheimu, kde v době, kdy tohle natáčím, tak ještě Valheim mám asi na týden, na jako předpřipravený videa. Ale vrátil jsem se tady ke Kerbalům. Je to proto, že Kerbalové jsou hra, kterou mám strašně rád. Mám v ní na Steamu už přes 1000 hodin. A to jsem hrál ještě i v různých verzích i mimo Steam, takže reálně v Kerbalech budu mít ještě víc. Ale těžko to spočítat. No a co hlavně, tak do Kerbalu tady vyšel už poslední patch. Dělal jsem na to nějaký video, co jsou tam za novinky. Tak nějak rychle jsem to prolítl. Ale teď bych teda chtěl odehrát celou kampaň. Samozřejmě ono jako otázkou je, co je ten konec hry, kdy si řekneme, máme to dohraný. Že to si potom stanovíme nějaký cíl. Ale Chtěl bych tímhle uzavřít prostě epizodu Kerbal Space Program jedničky, protože ve vývoji je dvojka, která by měla vyjít tenhle rok. Otázkou je, jestli reálně vyjde nebo ne. A samozřejmě ke Kerbal Space 2 bychom se potom vrátili tady do světa Kerbalů. Zároveň bych tuhle sérii chtěl taky pojmout trošku jako tutoriál, když víte, že všechny moje videa ve všech se snažím být jako strašně chytrej a ukazovat, jak co udělat a jak to funguje v rámci té hry. Takže doufám, že se vám tato série bude líbit a uvidíme, kam se dostaneme nebo ne. Určitě začneme s novou hrou. Nemám tady dokonce žádné uložené pozice, protože jsem je před chvílí smazal, jenom aby se tam nepletli. Hru si můžeme nechat jako default, nebo můžeme samozřejmě to pojmenovat jako YouTube. Nejdůležitější rozhodnutí, jakou si dáme vlečku, necháme na pozdějc. Zatím se koukneme na obtížnosti. Já pokud chci hrát tak jako pro zábavu, nechci to moc hrotit, tak většinou hraju tady na tu střední, no tady to jako moderate. My klidně bychom mohli hrát i na hard, ono to je celkem jedno. Jo, co teda, tak stejně si ty nastavení ještě upravím. Já si teda nechám moderate, ať nemusíme moc jako mít problémy s financema. Určitě co, tak si nechám revertování letu a quick loading. Právě kvůli tomu, když se něco úplně nepovede. Tak abych to nemusel až zas tak hrotit, že mi umřela posádka, nemám peníze, nemůžu mít posádku. A jsem v podstatě jako staklej a nemůžu pokračovat dál. Zároveň co, tak z tohohle si nevezmeme nic. A tady z pokročilých si zapneme, aby díly měly limit tlaku, limit přetížení a i kerbalové měly limit přetížení. Odškrknu tohle, protože to mi dělá většinou nepořádek. Kdy máte nějakou raketu, zadokujete, chcete přetankovat, ono to nejde, protože zrovna mezi tím jste dali nějaký díl, který to úplně nepodporuje. No, tady dáme, že sondy potřebují signál, abyste je mohli ovládat. Zapneme si plasma blackout, což je, že se vám snižuje síla signálu, když letíte atmosférou. Zároveň si tady upravíme, kdy occlusion modifier ve váku necháme 1. Což znamená, že tam funguje pouze přímá viditelnost. A v atmosféře to zvedneme na 0,95. Takže nějaký odraz od atmosféry se tam dá jako počítat. Ale zase přímá viditelnost je přímá viditelnost. A vypneme si extra ground stationy. Prostě jedinou stanicí, kde máme pozemní komunikační centrum, je naše Kerbal Space Centrum. Tak. Tohle by mohlo být. Tady s tou career options se nebudu nějak zabývat. To vlastně volím tím, jestli si zvolím ten moderate nebo hard. A tohle by stačilo. Budeme hrát samozřejmě kariéru, nebudeme hrát ani sandbox, ani jenom vědeckou. Co se týče vlajky, nemám tady naimportovaný žádný svý logo.
což jsem taky mohl udělat. Ale můžeme si zvolit klidně nějakou tady Space Agency. A vzhledem k tomu, že jsme v Evropě, tak můžeme hrát tady za ESU, Evropskou vesmírnou agenturu. Ona tam vlajka je v podstatě jedno a dá se to kdykoliv změnit. Nemluví o tom, že každá mise může mít vlastní vlajku. Tak, co se týče našeho Space Centra, tak tady Gene Kerman, jasný, což je jako na Eugenea Krance, který byl letový ředitel pro mise Apollo, jestli se nepletu, tak ten nás tady provádí. Tak jenom rychlá ukázka, mimochodem pravým tlačítkem si můžete i tady rotovat, je to prostě 3D model, případně prostředním tlačítkem můžete se i pohybovat. No, když to vezmu odzadu, tak tady máme runway, z té které můžeme startovat letadlama, můžou tam přistávat raketoplány. Tady je hangár právě pro konstrukci ať už letadel nebo nějakých raketoplánů nebo SSTO, Single Stage to Orbit, vlastně raketoplánů řekněme. Tady je odpalovací rampa, z ní startují ty jako klasické rakety. Potom tady je Vehicle Assembly Building, kde se ty rakety montují. Tady to malé je Mission Control, od tady se řídí veškeré ty lety. Zároveň se tam řeší kontrakty. Tady na boku je tracking station, takže nějaká radarová stanice. Vidíte tady malý radárek. Můžeme si k tomu přizoomovat. Máte malou anténku. Takže přesto můžeme potom sledovat naše rakety. Je tady research and development, takže tam probíhá všechny ten důležitý výzkum. Je tady komplex pro astronauty. A máme tady administrativní budovu, kde potom můžeme řešit nějaké strategické rozhodnutí. No úplně první naše kroky povedou do Mission Control, kde se podíváme, že tady je náš skvělej Gene Kerman. Vidíme, že v archivech nemáme nic, protože jsme zatím nedělali žádnou misi. Nemáme žádnou aktivní misi a máme 4 mise, které můžeme přijmout. Úplně základní mise je, že musíme získat nějakou vědu, nějaké vědecké data z Kerbinu. Tu si vezmeme. Zároveň je tady mise, jako vypustte první loď z launchpadu, takže z té startovní rampy, a tím splníme tuhle misi. Jak vidíte, tak aktivních misí můžeme mít maximálně 2, takže zatím nemůžeme si brát třeba misi, jo, abychom utekli z atmosféry, ale zatím se vrhneme na tohleto. No, na to, abychom splnili tuhle misi, tak musíme jít do Vehicle Assembly Building. Tady máme Wernera von Kermana. Samozřejmě Wernera von Brauna asi lidi, co se trošku zajímají o rakety, znají. Je to otec aparát 4 projektu, známějšího pod označením V2. Po válce potom jako stáhnut Američany a pracoval mimo jiné na programu Apollo. A je to takový otec rakety Saturn 5. Takže ten nám tady zase radí nějaké věci. Co se týče budování lodí, tak první věc, vždycky tu loď musíte nějak ovládat. Loď může být buď automatická, takže nějaká jako sonda, nebo může mít posádku a ta posádka v něčem musí sedět. Takže vezmeme tady Mark 1 Command Pod. Co já vždycky dělám, tak když si dám takhle ten pod, tak ho pomocí Qčka otočím, aby měl dveře jak kdyby směrem k nám. Jo, ono potom pomocí pravýho tlačítka, jak tady vidíte naši vlajku ESA, je ta stejnou vlaječku máme i na tom modulu. Tak pomocí kolečka vlastně nahoru dolů můžete podél té rakety vlastně jako jezdit nahoru dolů. Když držíte shift, tak zoomujete. A když držíte pravé tlačítko, tak můžete kolem té jako rakety, v tomhle případě toho modulu, rotovat. Takže nějaký základní ovládání. No, nejdůležitější co, tak pojmenovat si loď. Samozřejmě není to nejdůležitější, můžete mít všechny jako Untitled Spacecraft, ale moje první loď bude Blecha 1. Proč Blecha? No, protože udělám takový malý skok. No, jenže
Co se týče tohohle modulu, tak on nemá žádný motor. On nemá čím bych se vymrštil do vzduchu. Takže si tady dáme motory a jediný motor, který máme, je tenhle ten RT5 Flea Solid Fuel Booster. Flea je blecha, takže i proto tady blecha. No a jednoduše ho prostě připlácneme, jo, když vidíte tyhle ty černo-zelený koule, tak to jsou vlastně noudy, na které k sobě se snapují. Takže můžeme připlácnout takhle raketový motor. Některé součástky mývají víc variant, tady se jedná jenom o to, jakou barvu na to má ten pruh. Takže dáme tuhle tu oranžovou, aby bylo jasné, že je to něco nebezpečného. Protože tyhle ty jako solid fuel boostery, nebo prostě tyhle motory na tuhá paliva fungují tak, že je to v podstatě jenom válec, který má na konci nějakou takovouhle trysku. Je to naplněno speciálním palivem, a je to takový jako hodně hustý gel, jo, nebo něco fakt jako tuhýho, že to není něco, co by teklo. No a v momentě, kdy to zapálíte, tak to hoří, samozřejmě dělá to nějaký plamen dolů, ten plamen tlačí tu raketu na základě Newtonova zákona akce reakce. No a dokud to nevyhoří, tak ta raketa letí. Problém je, když chcete zastavit. Nejde to. No, nicméně, tohle nám vymrští teda raketu do nějaké výšky a abychom se z té výšky jako bezpečně vrátili a náš hrdiný astronaut, který bude zde v tomhle modulu, tak se nezabil při dopadu, tak ještě potřebujeme nahoru dát padák. Co se týče padáku, tak já jsem se jako naučil, nebo dlouhodobě se mě osvědčilo tady minimální tlak na vystřelení padáku dát na 0,5 atmosféry a pokud tam nemám nějaké další přídavné brzdné padáky, něco takového, tak altitude, což je otevření potom toho padáku, tak nechat na 1000. No, když se tady najedeme na mise, tak vidíte, že máme získat nějaké vědecké data. Když se podíváme ještě tady do záložky věda a vidíme, že tady máme tajemný kontejner, nebo spíš nějaký kontejner, který obsahuje nějaké mystery goo, nějaký jako prapodivný sliz. Takže tyhle dva kontejnery si sem dáme. Samozřejmě možnost je sem jako dát jeden, pak sem dát druhý, ale mnohem jednodušší varianta je, že tady máte symetrii, že si tady rozklikneme, abychom měli vlastně symetrii, že umisťují jeden a on se zrcadlí na druhou stranu. Jo, vidíte, jak to funguje. A to si umístíme někam sem na ten modul. A máme první raketu. Takže si ji uložíme. Tady pomocí tlačítka launch ji odvezeme na startovní rampu. Tak chvíli samozřejmě té hře trvá, než si to přeprocesuje. Těhle loadingu si ještě užijeme. Hra nám automaticky přiřadila astronauta, je jim tady Jebediah Kerman, neboli Jeb. Zároveň vidíte, jak ta jako rampa vypadá, že je takový nějaký vybetonovaný plácek, trošku ožehlej. No a co je taky ještě důležitý, to je dobré si kontrolovat ještě při stavbě rakety, je tahle ta část, což je staging. Vždycky, když zmáčknu mezerník, tak se provede to, co je tady nejvíc důle. V tomhle případě stage 1. A je to, zažehneme tenhle ten raketový motor. Potom, když zmáčknu mezerník po druhý, tak se udělá další stage, což je aktivovat padák. No, my ale než odstartujeme, tak vezmeme tady ten Mystery Goo Containment a budeme ho pozorovat. Takže se otevře, vyskočí nám okýnko. Mystery Goo Observation from Launchpad, takže co děláme a kde to děláme. No a vidíme, že se tam neděje nic moc. Nicméně my si ten experiment necháme a tím tahle jednotka je použitá. Pokud bychom ji chtěli použít znova, tak bychom museli dát reset, což můžeme udělat, ale přijdeme tím o to měření. Takže ho znova tady naměříme, protože tohle měření si chceme nechat. No, druhá důležitá věc, ještě než odstartujeme, je zapnout si systém SAS, což je Stability Assist, který pomocí nějakého vnitřního gyroskopu v té
ovládací sekci, v té kabině, kde sedí Jeb, což si můžeme ukázat, když si klikneme na tohleto tlačítko, tak tady vidíme takovýhle jako průřez, jak tam chudák sedí, respektive leží na zádech. Tak radši ho necháme v klidu. Tak pokud si zapneme SAS, tak vlastně tady se nám otevřou režimy, teď je tam jenom ten stability assist, ale znamená to, že ta loď automaticky se snaží držet směr, který má tady nastavený na tomhle ukazateli. No, můžeme tedy zmášnout mezerník, trošku se odzoomujeme. Loď vyrazí vzhůru, tady vidíte, jak nám ubíhá palivo. Tak, teď nám palivo došlo, samozřejmě máme nějakou setrvačnost, takže letíme pořád vzhůru a vzhůru. Tady vidíte naši výšku, vlastně tohle je výška nad mořem. Když si to překlikneme, tak je to výška nad terénem. Jo, ono, ta nadmořská výška se používá i na jiných vesmírných tělesech, byť tam žádné moře není, ale tam vždycky nějaká jako nulová hladina, něco takového. No zároveň, když jsme takhle ve výšce, tak můžeme zkusit udělat další vědecký pokus. Zase vidíte, že to je Mystery Goo Observation. V momentě, kdy letíme na Kerbinu, no a tady nějaký ten sliz nebo něco takového se tam jako nějak tak jako třepe a máme za to zase nějaké vědecké body. Takže experiment si necháme. No a vidíme, že jsme vyletěli do nějaké výšky, ale zrychlujeme. No, rychlost máte tady, vždycky záleží vůči čemu. No, teď vůči povrchu. No, takže by bylo možná dobrý zmášnout mezerník, tím aktivovat ten padák. Vzhledem k tomu, že jsme ještě v takové výšce, kde nejsou naplněny tyhle ty podmínky, tak až teprve budeme ve výšce, kde bude tlak 0,5 atmosféry, tak teprve dojde k vystřelení padáku. K tomu by mělo dojít každou chvíli, doufám. Tak, teď k tomu došlo, vidíte, že padák se vystřelil, ale je takhle zatím složený, trošku nás to brzdí a v momentě, kdy budeme 1000 metrů nad zemí, teď se nepoužívá ta, řekněme, barometrická výška nebo výška od hladiny moře, ale výška právě od země, tak jste mohli vidět, že ten padák se postupně začal rozevírat, až jsme skončili někde v 70-60 metrech nad zemí. Jo, tady vidíte ten rozdíl oproti té barometrické výšce, kdy pomalou rychlostí nějakých 6 metrů za sekundu jsme dosedli a mise je splněna. Takže můžeme si otevřít tohleto menu, to se vám otevře v momentě, kdy na to najedete a ta loď stojí, kdyby se hýbala, tak vám to nenechá. Takže například, když přistanete někam nahoru a kutálíte se z kopce, tak tu loď, jako ta loď se furt hýbe, takže ji nevrátíte zpátky. Dáme Recover Vessel. Z naší základny vyjede nějaká četa, která pro tu loď prostě dojede, naloží, já nevím, na nákladák, nebo ji vezmou nějakou helikoptérou a odvezou ji zpátky. Tady vidíme vlastně mission summary, takže nějaký report, nějakou zprávu o té misi. Takže máme tady jedno měření toho Mystery Goo z launchpadu, jedno měření Mystery Goo, když jsme letěli v atmosféře. Vidíte, že nám to dá 2,7 vědy, 6,3 vědy a zároveň se nám podařilo dotáhnout domů loď, která přežila ten let, takže za to máme další vědu, protože jsme udělali nějakou analýzu té lodi, jak letěla, co letěla, proč letěla a tak dál, proč třeba nevybuchla. Takže dohromady jsme získali nějakou tu vědu. Je to dohromady 13,5, plus jsme dostali nějakou vědu za ty mise, co se nám podařilo udělat. Tak, dál tady máme seznam částí, co se nám podařilo zachránit, plus nějaké zbytky tady paliva. Takže dohromady se nám vrátilo 2000 peněz v součástkách. A tady vidíme, že Jebediah získal jednu zkušenost. Aby povýšil na další úroveň, na první hvězdičku, potřebuje 2 zkušenosti. Jo, zároveň jsme nezískali žádnou reputaci, ale to je v pořádku. Tak. Zároveň tady nám vyskákaly různé tyhle ty zprávy, takže jsme dokončili jednu misi na získání těch vědeckých dat.
Zároveň tím, že jsme splnili, protože jedna věc je, že jsme splnili jak kdyby bod té mise, a to byla mise, která má jenom jeden bod, takže nám to zároveň splnilo i tu misi, protože jsou to dvě zprávy. Stejně tak tady jsme provedli odpál té první lodi a to nám splnilo misi. No a zároveň máme tady různé jako accomplishmenty, různé jako prvenství, jo, které jsme získali, takže poprvé jsme překonali rychlost 25 metrů za sekundu. Poprvé jsme vypustili naši loď. Poprvé jsme překonali 80 metrů za sekundu. Poprvé jsme vyletěli výš jak 500 metrů. Překonali jsme 250 metrů za sekundu, 2 kilometry, 7 kilometrů. Vrátili jsme se na povrch. Zachránili jsme, nebo jako podařilo se nám zachránit z té mise posádku. A vlastně udělali jsme první z našich experimentů. Takže za všechno tohle jsme dostali nějaké drobné, co se týče peněz. Jo, suroviny nebo jako body, co jsou tady, tak jsou peníze, reputace a věda. No, peníze jsou myslím jasný, za to si kupujete ty jednotlivé díly. Věda, tak tam pomocí vědeckých bodů tady v Research and Development si odemykáte nové technologie, což můžeme, protože máme jenom tenhle ten začátek, kde vidíte, co všechno to obsahuje. Takže první co, tak si tady odemčem Engineering 101. To nás bude stát 5 vědy. Můžeme si odemčít tady základní rakety. Nám odemče nějaké zase věci. A máme ještě 11 bodů, což za to si bohužel už nekoupíme nic dalšího. Takže potřebujeme získat další vědu. No, co se týče misí, tak nám tady vyskočily nějaké nové mise. Jsou tady nějaké testovací, kdy máte vždycky nějaký, že musíte být na Kerbinu, musíte letět, musíte být od 3 do 11 kilometrů, musíte mít nějakou rychlost. A pokud tohle všechno splňujete, tak můžete spustit test na nějaké součástce a ono to splní tu misi. Vidíte, že třeba je to 20 000, což není úplně marný. No ale my se teď zaměříme na tyhle Kerbin World First Record Keeping Society mise, což jsou vlastně jak kdyby takové ty hlavní mise, které by vás měly táhnout tou hrou. Takže my se zaměříme na to, abychom unikli z atmosféry Kerbinu, což znamená vyletět do výšky alespoň 70 000 metrů. Takže tohle bude naše mise. No, splníme ji hned? Já nevím, zkusíme to. Takže naše blecha jedna se osvědčila, ale vyletěla, jestli si pamatuju, tak nějak 11-12 kilometrů, takže to nebylo nic extra, pořád nám těm 70 trošku chybí. O co si to vylepšíme, tak se nám odemčel tady dekapler, což je součástka, kterou si dáme sem, tak víte, že se nám objevila i tady v našem stagingu. No, zároveň tady máme lepší booster. Jo, tohle je ten původní, já se ho dám takhle stranou. A tenhle je, no vidíte, že je prostě větší. Tudíž má víc paliva. Má i větší sílu, větší tah. Jo, tenhle má maximální tah 192 kN. Tohle má maximální tah 227 kN. Jo, zároveň to hoří díl, takže ta energie, kterou dostane ta loď, je větší. A s tímhle bychom se nám možná mohlo podařit těch 70 kilometrů dosáhnout. Samozřejmě tahle loď už není blecha 1, ale blecha 2, kde zase dělá jenom takový skok. Zároveň se nám podařilo si odemčít nebo vynalézt tadyhle teploměr. Takže teploměr si umístíme někam na loď. Zase si ho dám symetricky na jednu i na druhou stranu, protože nebudu, no to si ukážem za chvíli. Zároveň co, tak bychom tady neměli mít nic, co by nám aktuálně nějak pomohlo. Co bychom mohli, tak tu loď trošku vylepšit a dát si sem takhle čtyři stabilizační křidélka. Jo, trošku nám to tu loď prodraží, ale bude trošku stabilnější v atmosféře. Zároveň co, tak padák si přetáhnu tady do té sekce, kde máme ten dekapler. V češtině možná odpojovač, něco takového. A je to proto, že v momentě, kdy odstřelím vlastně ten raketový motor od té kabiny,
tak chci, aby se mi zároveň aktivoval i padák, abych na to pak nemusel myslet. On se nevystřelí v momentě, kdyby to bylo nějak nebezpečný, kdybyste letěli moc rychle na to, abyste ten padák třeba urvali. To naštěstí ta hra ještě zvládá, je to někde tady, tady v nastavení toho deploy módu máte nastaveno, pokud je to bezpečné. Můžete si nastavit i pokud je to nebezpečné, anebo okamžitě. Jo. Já se vám nechám samozřejmě when safe, že nebudem riskovat. Tak uložíme loď, vytáhneme ji na startovací rampu. Zase chvíli počkáme, než se to načne. Tak, a co provedeme, tak pokud bych chtěl udělat měření tohle Mystery Goo, což už jsme tady dělali, tak vidíte, že nám to teď nedá tolik vědy, co předtím, jenom nějaký malý kousek. Jo, takže tyhle některé měření se dají opakovat, ale pořád dostanete míň a míň. Vzhledem tomu, že já čekám, že vyletím až někam do vesmíru, tak si tuhle jednotku ještě nechám. Ale co se týče teploty, tak tady vidíte, že dostanu na poprvé hned 100%. Zároveň, když já tady vylezu pomocí tlačítka EVA s jabem, tak já můžu stáhnout data z toho teploměru a je připravený znovu na použití. Kdybych to udělal s tím Mystery Goo, tak musí přijít vědec a to Mystery Goo resetovat. Takže jsou dva druhy experimentů, jedny můžete opakovat pořád dokola, stačí to jenom vytahovat ty data, a druhý, pokud z nich vytáhnete data, tak vědec je musí resetovat. Vzhledem tomu, že Jeb není vědec, ale je pilot, tak to neumí, tudíž bych si tohle zablokoval, mohl bych to tím pádem použít jenom jednou za ten let. Tak, já co teda ještě udělám? Tak tady můžeme udělat crew report. Je to prostě takový to, že se koukne z okýnka a řekne, co vidí. Zároveň, když je venku, tak umí udělat EVA report. Zase je to takový, rozhlídne se kolem, řekne, co vidí. Já si tady udělám take data, to znamená, že vezmu všechny data, co jsou v té kapsli aktuálně. A vrátím se Bčkem zpátky. Tím pádem tady vidíte, že mám store data 3 a hlavně můžu znova udělat ten crew report. Takže tohle jsou takový předstartovní přípravy, jenom nabrat vědu. A teď už můžeme vyrazit vzhůru. Tak. Když se přepnete tady do toho manévr módu, tak vám to ukazuje nějaký parametry vašeho letu. Jo, důležité je vědět, že apoapsis je nejvyšší bod vaší dráhy, periapsis je nejnižší bod. Jo, ten aktuálně je někde minus 600 km někde pod povrchem. Je to proto, že naše dráha, když si přepneme Mkem na mapu, tak vypadá prostě takhle, kdy vyletíme nahoru a pak zase jako spadneme dolů. To, že ta dráha není vyloženě jako čára nahoru dolů, je způsobeno tím, že ta planeta se pod náma otáčí, takže my sice letíme kolmo nahoru a pak padáme kolmo dolů, ale díky tomu, že pod náma se ta planeta otočí, tak nedopadneme na to samé místo, odkama jsme startovali, ale ta planeta se mezi tím pootočí a my dopadneme někam trochu jinam. Tady zatím nám to předpovídá, že dopadneme někam do oceánu, ale ono to jde vidět, jo? Že my jsme startovali od tadyma a tohle už je někde zatím, protože ta planeta se prostě pootočila. Tak, my už jsme někde v 55 kilometrech, takže já tady udělám tyhle ty měření. Můžete si je naklikat do fronty, ono to pak tady vidíte, že to je 2 ze 2. Takže jenom řeknete nechat tohle. Teď co bychom mohli, tak vzhledem tomu, že už ten motor nemá žádné palivo, takže ho nepotřebujeme, tak ho pomocí stagingu, pomocí mezerníku, ho prostě odhodíme. Teď jsme překonali 70 km, takže jsme ve vesmíru. Takže můžeme zase nabrat nějakou tu vědu. Zároveň si všimněte, že tady náš padák má světle modrou barvu, což znamená, že je aktivní. A teď můžeme počkat, než vyletíme do naší maximální výšky, našeho maximálního bodu dráhy, nejvyššího bodu dráhy, řekněme, do těch 93 km. Mezi tím tady si můžeme zase přečíst, co všechno jsme splnili. Vidíte, že třeba za dosažení vesmíru jsme dostali 14 000. Jo, zároveň jsme udělali teda ten cíl, jako utečte z atmosféry
A to nám splnilo i tu misi, takže zase nějaký penízky. No, teď vidíte, že když bych si dal jako rychlost vůči povrchu, nikoliv vůči jako nikoliv orbitální rychlost, kterou potom ve vesmíru samozřejmě používáte častěji, ale když je to vůči planetě, tak vás to zajímá víc. Jako vidíte, že my jsme pořád nad tím jako space centrem. Jo, tady tohle to je zbytek té naší rakety, tohle, co se vzdaluje, tohle to space centrum. Jo, takže vidíte, že my dopadneme, samozřejmě, kdyby tady nebyla atmosféra, jo, tak bychom dopadli přesně na to místo. Ale tím, že tam ta atmosféra a to jako zrychlování, zpomalování není, řekněme, rovnoměrný, protože se brzdíme o atmosféru, už padáme, tak dopadneme trošku někam jinam. Teď už to jde trošku vidět, že už jsme jako trošku zatím. No, i když ono... Teoreticky, no, asi jako... Takhle, kdyby se Země neotáčela a nebyla tam atmosféra, tak určitě dopadneme tam, kam předtím. Takhle, že se Země otáčí, jak kdyby tam nebyla atmosféra, tak dopadneme jinam. Jo, ruším, co jsem říkal. Tak, teď už padáme zpátky. Jo, teď nemá smysl to nějak protahovat, protože než bychom dopadli, tak nám to ještě neukazuje časy, protože ještě nemáme upgradelý budovy. Jo, ale tak letíme, jak dlouho? 3-4 minuty. Tady máte čas mise. Případně se můžete přepnout na jako čas, řekněme, jako, že teď je 15 minut od startu hry, jeden rok, jeden den a 15 minut po startu hry. Ale tahle mise trvá nějaký 4 minuty, takže než bychom dopadli, tak to bude zhruba další třeba 3-4 minuty. Takže si to zrychlíme pomocí takových těch ostrých závorek, nebo na český klávesnici je to jako tečka čárka. Pokud jste v atmosféře, tak můžete čas zrychlit maximálně 4x. Samozřejmě, když jste ve vesmíru a letíte někam na jinou planetu, tak to trvá poměrně dost dlouho. Tak tady vidíte, že jsme předletěli ten motor, protože ten má trošku jiný aerodynamický vlastnosti. Zároveň vidíte, že my tady poměrně ostře brzdíme o tu atmosféru. Jo, není to úplně takový to jako brždění z kosmické rychlosti, kde všude kolem jsou plameny a tak, ale... Podstatný je, že brzdíme natolik, abychom to ubrzdili. Ono, ta kabina, tenhle spodek, jo, není rovný, on je jako má, je to nějaká kulová plocha. Díky čemuž ta aerodynamika je potom taková, že i kdyby ta kabina vletěla trošku šikmo do té atmosféry, tak ona se aerodynamicky sama srovná. Nemluvím o tom, že máme to SAS-ko, takže my používáme energii, jako elektřinu, k tomu, abychom tu kabinu dokázali nějak směrovat. Jo, můžeme zkusit, že ji dokážeme takhle jako otočit. Ona teda, ta síla, když vypneme SAS-ko, tak vidíte, že ona se srovnává vůči tomuhle symbolu žlutému, což je retrograda. Je to vlastně pohyb. A to si vysvětlíme později, co znamená prograda, retrograda. Podstatný je, že se to srovná do nějakého toho směru toho letu. Jo, což bychom teď u Kerbalu občas zlobí trošku textury. To je už taková jako vlastnost té hry, kterou za ty roky vývoje prostě neopravili. Tak, vidíte, že jsme tady uletěli nějakých 10 kilometrů. Ono, naše středisko je tamhle vzadu. A je to, co jsem říkal, že tím, že tady atmosféra, tím, že se Země otáčí, tady Kerbin otáčí, tak nedopadneme tam, odkama jsme startovali, ale plácneme sebou tady někde na trávník, nevím kolik, 10-15 kilometrů za naší bází. Tak, co můžeme, tak určitě bychom mohli s naším Kerbalem vylézt, jenom proto, abych zase tady udělal EVA report, je to bonusové dva body vědy. Stejně tak tady udělat crew report, což jsou zase bonusové, já nevím, 1,4. Je to trošku, ale může to vždycky hrát ten rozdíl, jestli už na další, myslím, budete mít jednu třeba novou součástku. Nebo jako odemklou jednu novou věc. Tak, vidíte, že tahle mise byla mnohem úspěšnější. Získali jsme 47 bodů vědy, takže dohromady máme 70.
Jo, máme dohromady 200 tisíc, protože tyhle ty mise, samozřejmě čím dál letíte, tím jsou líp placený. Jo, reputace zatím nic a zatím jsme nezískali žádné další XPčka. No, s tímhle se s váma rozloučím. Tohle byly úplné základy. Příště máme tuhle tu misi. Dostat se na orbitu Kerbinu. Takže já si ji vezmu a příště se na ní vrhnem. Mějte se fajn. Užívejte života. Já doufám, že jste rádi, že jsem se vrátil ke Kerbalům. Pokud ano, tak lajkujte, abych věděl, že se vám tohle líbí. Samozřejmě pokud se vám to nelíbí, dejte mi to taky vědět. Jo, ale ono bez tak to stihnu předtočit všechno dřív, než vyjde Valheim. Takže stejně jako s tím nic neuděláte, že to bude natočený. Ale mějte se fajn, užívejte života a u dalšího videa z Kerbalu se uvidíme. Nazdar!